Dámy a pánové, jsou přeci určitá pravidla, na kterých je založena lidská společnost. Pravidla, která odlišují lidskou společnost od jakéhokoliv seskupení zvířat. Jako komunista a příslušník STB je ta osoba právně diskvalifikována pro jakoukoliv funkci, ve vedení demokratické společnosti. Morálně je však diskvalifikována tato osoba z veřejného života úplně. Jak si lidé mohli zvolit takovou zrůdu? To jsou na tom ještě tak bíně s inteligencí a pamětí. Vždyť ten komunistický estébák má méně cti a morálky než ta úplně nejvíc opotřebovaná a vysloužila prostitutka. Taková vysloužilá prostitutka je totiž ve srovnání se soudruhem Estébákem Babišem úplný vzor občanských cností. Takže jedno doporučení, až budou příště volby, tak je třeba si rovnou zvolit vysloužilé prostitutky. Výsledek bude stejný, ale na vyšší úrovni morálky.